Našli mrtvýho kuka v divoký šárce. Nějaká paní postrádá dceru. Sousedka od naproti si myslí, že v noci zaslechla nějaký křik. Dneska ráno ji našel kolem jdoucí. Lidi, co nic neudělali před náma, normálně neutíkají, ne? Když se zločinu daří... Uj, policie! Našli jsme její otisky prstů. A je po alibi. Jdem. Nemáme žádné přímé důkazy. Chce to osvědčený tým. Tak pojedeme. Kam? No k nám. Teď víte, jak to chodí. Oni už si pořádek sjednají. Specialisté. Nová řada od 29. srpna na Nově a o týden dřív na Vojo.